Jsme energetické bytosti. Jsme tvořeni světlem zhuštěným do hmoty. Dávní lidé to věděli a rozuměli tomu. Věděli, že můžeme pracovat na úrovni svého světelného těla a vytvořit si zdraví a léčit. Věděli také, že pocházíme ze světla a že se do světla vracíme. Oproti mytologii západu, kde nás učili, že pocházíme z hlíny a do hlíny se i vracíme, šamani tvrdili, že přicházíme ze světla, ze slunce. A do slunce, do světla se vracíme poté, co opustíme své fyzické tělo. Máme světelné tělo, které obklopuje naše fyzické tělo a uspořádává ho stejným způsobem, jako jsou železné hoblinky na kousku skla, uspořádány magnetem. A když pracujeme pouze na úrovni železných hoblinek těla a snažíme se ho uzdravit chirurgickým zákrokem nebo nějakými úpravami, aniž bychom se zabývali energetickým polem, pak pracujeme pouze s 1/10, z 10% toho, kým jsme. Připojte se ke mně a zjistěte víc.